Ahoj, v dnešním videu se podíváme na přídavný batoh k nosiči plátů Spitfire od firmy Direct Action. U batohu Questě Spitfire výrobce neudává bohužel litráž, ale soudě podle rozměrů, které se docela blíží mému batohu Essential od firmy Tasman & Tiger, tak bych typoval, že to bude kolem 8 litrů, plus minus 1 litr. Co se týká hmotnosti, tak batoh váží 640 gramů a vyroben je z 500 denier kordura nylonu. Primárně je teda určen k připevnění na nosič plátů, ale nejprve se ho ukážeme takto a připevníme ho nosiči až na konec. Podíváme se nejprve na záda, kde máme odnímatelné jednoduché ramenní popruhy, pakliže byste batoh nechtěli mít připevněný k vestě, ale nosit ho separé. Popruhy jsou velmi jednoduché, jsou ovšem anatomicky tvarované. Na spodní straně najdeme síťovinu a polstrované jsou velmi tenkou vrstvou evapěny. Je možné je rozepnout pomocí Fastex přezek a rychle schodit ze zad. A popruhy jsou připevněné k batohu pomocí dvojice kovových GH-čků. Jak nahoře, tak dole. Délka ramenních popruhů je samozřejmě nastavitelná. Tak, po odpojení ramenních popruhů snad uvidíte, protože to je černá na černé, dva pruhy suchého zipu. Ty je možné použít k připevnění dodatečného polstrování. Jedná se o stejné polstrování, které je možné připlásnout i na vnitřní stranu nosiče plátů Spitfire. Tady v horní části máme jeden otvor pro vyvedení hadice hydratačního systému a po stranách zipy, kterými se batoh připevňuje k nosiči plátů. Na bocích máme vždy po dvojici kompresních popruhů, které můžete použít ke splátnutí poloprázdného batohu anebo k připevnění další výbavy, protože je tu ještě docela velká rezerva volných konců popruhu. Mimochodem všechny popruhy, respektive jejich volné konce, jsou zajištěny pomocí suchých zipů OneWrap, tak aby neodstávaly. Krom toho tu máme jednoduché kapsičky, které lze využít třeba pro nošení láhve. Tady mám láhev od firmy Wildo, ta má tuším 3/4 litru a pasuje tam velmi dobře. Dá se ovšem do kapsy nacpat i litrová americká čutora, ovšem už je to poměrně na krev a je větší šance, že by mohla vyskočit, protože nezasahuje kapsa až k hrdu láhve. Ve spodní části obou bočních kapsiček je síťovina pro odvod vody. Vpředu máme laserem vyřezávanou vazbu standardu PALS, či chcete-li mole, pro připevnění dalších sumek, anebo v mém případě, tak jak tam tady, tak pro připevnění psacích potřeb. V horní části poměrně velký panel suchého zipu na vaše velkronášivky. Za panelem modulární vazby máme plochou přihrádku uzavíranou zipem, zasahuje až ke dnu batohu a v tuhle chvíli mám uvnitř pouze velký poznámkový blok a čokoládu. Přístup do hlavní komory batohu je řešen pomocí dvoucestného zipu a dovnitř se mi podařilo nacpat britský thermal smog, 8-hodinovou potravinovou dávku Imre a velkou lékárničku. Uvnitř najdeme další plochou přihrádku, také zasahuje až ke dnu batohu, ta je ovšem v tuhle chvíli prázdná. A na zadní straně máme přihrádku pro hydratační vak. Vejde se sem jen tak 2-litrový VXP od firmy Source. V horní části je vak zajištěn mocí popruhu s malou Fastexovou přeskou. Pakliže hydraťák vyndáme, tak se dostaneme této dvojici
suchých zipů, které jistí tyto plastové výstuže. Přičemž tyto výstuže tvoří jedinou kostru batůšku. Jedná se o batoh malého objemu, takže nic dalšího než tyto dva plasty nejsou potřeba. Tak, co ještě doplním? Tak, protože se jedná v zásadě o alternativní zádový panel Questě Spitfire, tak krom zipů se batůžek zajišťuje k nosiči ještě pomocí dvojice plastových zobáčků, které v tuto chvíli se mi nedaří vyndat z jejich přihrádek. Ovšem jsou tu a v horní části je plastové zpevnění, tak aby batůžek dobře držel na vestě. Poslední věc, kterou asi můžu ukázat, tak jsou odstokové otvory na dně batohu. Tak, tolik přehled batůžku. Já teď zapnu všechny kompresní popruhy a batoh připevním k nosiči plátů. Tak, na zadní straně nosiče najdeme odpovídající zipy. Nebudu teď zápasit s těmi plastovými zobáčky, které mají zapadnout tady do horní části modulární vazby. A pouze jednoduše zazipuji. Zipy na nosiči jsou kryté Legou, která je v horní části přišitá, takže je to trošku náročnější, pakliže je v nosiči již plát, ale není to nemožné. Tak, povedlo se. Tak, výsledek vypadá takto. A jak můžete vidět, tak batoh zasahuje o něco níže pod samotnou kapsu na balistický plát. Tak, tolik tedy přídavný batoh k nosiči plátů Spitfire od firmy Direct Action. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště.